Startujeme! A metr od kužele. A tak tady, ano, tady na to jdeme s námořnickou rozvahou. Kolikátý je letos ročník víkendu Elegance? No přeci třetí. A v jakém roce byly založeny lázně Velichovky? 1897. Co se léčí ve zdejších lázních? Nový ústroj. Poslední kvízová otázka je, kolik aut se letos účastní deštivé rally? Deštivé rally? Tuším, že 14. Večer, vítejte na zahajovacím rautu akce, řekl bych, takového netradičního setkání s názvem Víkend Elegance.